Juggernaut je typ mimozemské vesmírné lodi, kterou používají inženýři. Jeho přesný účel a funkce jsou neznámý, ačkoliv se zdá, že se jedná o běžně používaný víceúčelový dopravní prostředek a hlavní způsob mezihvězdného cestování inženýrů. Juggernauty jsou velké, asymetrické kosmické lodě ve tvaru podkovy se zesílenou střední částí mezi dvěma rohy, které se ohýbají směrem vzhůru. Lodě mají obvykle mnoho vstupních míst, ačkoliv mají 3 velké otvory blízko země mezi dvěma rohy, které vedou do vnitřku Juggernauta. Interiéry Juggernautů jsou navrženy vysoce bioorganickým způsobem. Připomínají spíše živý organismus než vesmírné plavidlo, s kosterními stěnami, kruhovými průchody a strmými chodbami. Můstek Juggernautu se skládá ze 4 sarkofágů, ovládacího mechanismu vyrobeného z jakéhosi biologicky podobného materiálu, který se aktivuje pomocí inženýrské flétny a pilotního sedadla uprostřed můstku. Není známo, kolik členů posádky je obvykle potřeba k obsazení celé lodi, i když se zdá, že plavidlo je schopno spolehlivě fungovat i s jedním pilotem. Soudě podle samotné velikosti lodi by však bylo možné, aby loď snadno přepravovala stovky tisíc cestujících. Juggernaut byla inženýrská kosmická loď třídy Juggernaut nalezená na LV-223 a používána posledním inženýrem. Loď byla sestřelena poté, co se s ní v roce 2094 srazil USCSS Prometheus, ačkoliv zůstala z velké části neporušená. Druhé plavidlo podobné konstrukce použili Elizabeth Shaw a David Osum k letu na domovskou planetu inženýrů, a toto plavidlo později našla posádka USCSS Covenant. Lodě se stejnou konstrukcí jako Juggernaut se zdají být hlavními loděmi používanými inženýry pro mezihvězdné cestování nebo přinejmenším nejčastěji používanými pro přepravu nákladů, protože vnitřek lodi je vyplněn mnoha velkými kapsami s prostory, což je vidět na tom, že přinejmenším jedna z lodí na LV-223 obsahovala tisíce ampulí, které obsahovaly chemikálii A03959X9115. A opuštěná loď na LV-426 obsahovala tisíce xenomorfních vajec. Na planetě LV-797 přezdívané Tartarus objevila četa USCM pod vedením kapitána Pageta opuštěný stroj třídy Juggernaut. Vyšlo najevo, že loď původně objevil klan Jaučů a obě frakce se začaly přetahovat o vlastnictví. Mateřská loď Juggernaut, známá také jako mateřská loď inženýrů, je vesmírná loď inženýrů podobná Juggernautovi, která má obrovské rozměry. Jedna z nich byla umístěna na planetě 4 a nacházela se nad inženýrským městem. Když David a Elizabeth Shaw přiletěli ve svém vlastním Juggernautu, loď zakotvila u mateřské lodi dříve, než David vypustil nad obyvatele města smrtící mrak Black Goo, který všechny zabil. Ke konci filmu je později vidět, jak mateřský Juggernaut havaruje dále v údolí, když kolonisté USCSS Covenant opouštějí planetu 4. Mateřské Juggernauty sloužily jako obranné dokovací stanice, které chránily inženýrská města. Další Juggernauty se mohly připojit k mateřské lodi a doplnit zásoby. Asset Zero bylo kódové označení, které společnost Weyland Yutani dala inženýrské lodi třídy Juggernaut, nalezené na LV-895 v lokalitě 2. Loď byla zneškodněna jedním z týmů koloniálních mariňáků UAS Endeavour. Loď opuštěnou hluboko v troskách LV-895 objevila společnost Weyland Yutani a dlouhá léta ji studovala. Weyland Yutani se nakonec podařilo propojit s technologií inženýrů kanibalizací bezpečnostní syntetiky, převzít kontrolu nad Juggernautem a naložit do nákladového prostoru lodi všechny nádoby s patogeny, které v troskách našli.
V roce 2202, poté co byl veškerý personál Weyland Yutani vymýcen nebo kontaminován, převzala kontrolu nad operací umělá inteligence Cynthia a loď byla zamořena různými typy patogenů. Těsně předtím, než byl její hlavní počítač vypnut palebnou skupinou z UAS Endeavour, provedla Cynthia poslední protokol aktivace a evakuace Asset Zero do biolaboratoře 14 Weyland Yutani na stanici Gateway. V domnění, že vzít loď plnou patogenů do sluneční soustavy by bylo nerozumné, mariňáci zaútočili na Asset Zero a podařilo se jim ochromit jeho motory tím, že zničili fluxní kondenzátory a uzemnili ho tak jednou provždy. Námořní pěchota pak v lodi zanechala malou posádku. Derelikt na Achronu LV-426 s kódovým označením Origin, známá také jako cizí opuštěná loď, byla havarovaná loď inženýrů Juggernaut. Někdy v roce 2122 zachytila společnost Weyland Yutani Corporation varovný signál vysílaný z dereliktu. Následně byl bez vědomí posádky vyslán komerční tahač USCSS Nostromo, aby ho prozkoumal. Předpokládalo se, že loď ztroskotala na LV-426 několik tisíciletí před příletem lodi Nostromo. Předpokládalo se, že opuštěná loď byla zničená v roce 2179, když explodoval závod na zpracování atmosféry v nedaleké kolonii Hadley's Hope, ale ve skutečnosti výbuch přežila. Tak, toto byl přehled všech známých lodí inženýrů třídy Juggernaut. Každopádně díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře budete mít kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo kdy a jaké streamy budou, a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.